co ty chujesz? Kurva! Pojďte se jíba, pojďte! Pojďte se nabízet! Ale,
za tebou se pro ten míči rozběhne. Ty prohráváme, když se nejdíš, tak tam musí o tom sičky. No když to si mali sovkou, přes už se. Nemáme žádný jiný. No. Za ty 4 roky byste mohli vědět, že se někdo chce se natáčiště modrej? Wow! Wow! Ty debile! Já jsem ti přišla pro chlupu. My jsme se taky předtím natáčeli. My jsme zjistili, že to je pak ještě horší ten fotbal. My jsme se na to dívali. Ne, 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 ne